začal mít kreci, že prostě jsem m***a z TikToku a takové ty věci. Tak jsem mu řekl, a co jako uděláš? Tak konej. No a typek se do mě pustil, no. Jsem aj říkal na policii, že budu chtít finanční odškodnění. Jak jsem dostal těch 60 tisíc, tak můj cíl byl udělat 500 tisíc jako na Dubaj. A teďka jsem odhadem 330 tisíc v plusu. Jestli mojí holčičce zlomíš srdce, tak tě prásknu a já. A já jenom bez slov, že přišel jsem nahoru, ona, co v pohodě a já. Jo, úplně. Jako mám z dětství jako mentální retardaci z ADHD. Dobrý den, moje jméno je Lea Součková a mým dnešním hostem je Patrik Pešava, známý spíše jako Koleso. Já ti děkuji, že jsi dorazil. Jo, není zač. Patriku, jak vlastně vznikl ten pseudonym Koleso? Tak já jsem kdysi pomáhal klukům v autoservisu a prostě jsem měl přelezovat jakoby autokola a ptákoviny a většinou jsem si řekl, ty vidělo, ryťáky, cena 3000 za sadu, říkám, ty vidělo. Tak jsem je nějak prostě oblbil, že prostě jsem si je zašil a dal jsem jináč ryťáky. Okay. Z Bavoráka, ale prostě starší. Mm-hmm. Takže prostě jsem vždycky dělal takové výměny a jednoho dne na to ten kamarád přišel a říkal, prosím tě, nevíš, kde jsou ty kola z té MTK? Říkám, no, proč? No, že včera tady byly a dneska už nejsou. Říkám, já nevím, já nic o tom nevím. A on, no, to je divný. Ty jsi od dneška Koleso. Okay, okay. Takže od té doby vznikla přezdívka Koleso. Jo. Nicméně, tak když už jsme takhle na tom začátku, jak vlastně vznikla tvoje osobnost jako na sociálních sítích, no. Kdy to bylo? Kdy jsi vlastně jsi poprvé jako začal třeba na TikToku, na Instagramu? Plus minus rok zpátky. Dobrá. Tak jsi se vlastně tím pádem hrozně rychle vyhoupil nahoru, protože ze dne na den všude bylo vidět, jako jsi byl vidět ty. Čím to bylo? Jakoby já jsem dělal ty různé kontenty a prostě videa a jsem ani nečekal, že se to tak vyhoupne. Jako. A kdyby jsi se měl teďka představit jako našim posluchačům, našim divákům, kteří tě neznají, tak kdo je Koleso? Jseš influencer, ale čím se zabýváš, co teda tvoříš na těch sociálních sítích? A většinou jakoby taky ten vtipný content za volantem, ptákoviny a prostě takové věci. Dá se říct dneska, že tě to působení na tom internetu živí? Že už je to vlastně vyloženě tvoje primární obživa? Tak je to takový občasný. OK. Ty jsi předtím říkal, že jsi vlastně působil v nějakém autoservisu, jo. Takže dříve jsi se živil něčím jiným. No dříve něčím jiným. A ta profese teda byla co jsi dělal dřív, než jsi byl na internetu? Takový tak pomáhání v tom autoservisu, potom jsem dělal ptákoviny, jízdní kola a takové. Uh-huh. Jak ti teda napadlo vlastně, že začneš tvořit? Působit veřejně. Kamarád. OK. Ty jsi dneska na Instagramu, TikToku i na YouTube, nebo ne? Teďka se nejsem jistá. Na YouTube tam mám starý účet, ale jakoby nemám přístupy. Uh-huh. Jaký je pro tebe to, že vlastně takhle během té krátké doby říkáš, že to je rok, tak se s tebou lidi na ulici fotějí, poznávají tě? Jako někdy je to otravný. Jo. Ale snažím se to překousnout, i když nemám třeba náladu na ně v ten den. Ale prostě, aby měl tu radost, tak jako řeknu, no dobrý, tak jo. Tvoje tvorba je někdy poměrně kontroverzní, protože často třeba sdílíš i alkohol, něco takového. Jo. Setkáváš se i s hejty, což jsem si jako všimla, než jsi sem dneska přišel, tak jsem se tě studovala.
Ale stalo se ti někdy i na ulici, že vyloženě by někdo na tebou přišel a řekl ti prostě nějaký hejt, nějakou urážku? A jako je pár lidí tady z Prahy, kteří s tím mají problém, ale já dělám, že si toho nevšímám. Právě kvůli tvému působení veřejnému jsi se nedávno stal terčem útoku. My už jsme o tom jeden kratší rozhovor dělali, ale prozradíš přesně teda, co se vlastně stalo? Tak já jsem byl v tom na, jakoby u Denise v Teplicích a prostě jsem se pohádal s přítelkyní, s kterou už momentálně nejsem. Takže tady máme Patrik je volnej. No. A prostě jsem se s ní pohádal, říkám, že prostě pojedu za klukama, ale že prostě se nic nestane a že se ozvu. No, akorát, jak jsem byl v tom klubu, takže se to zvrtlo na bývalého sekuriťáka, který byl hejter můj. Takže já jsem musel normálně plácnout a prostě jsem dělal ty fotky jako vždycky, že mám to tu vybombit a takové věci, že. A prostě mu se to nelíbilo, ale začal mít kreci, že prostě jsem m***a z TikToku a takové ty věci. Tak jsem mu řekl, a co jako uděláš? Tak konej. No a typek se do mě pustil, no. Takže začal konat. No. Já jenom, abych si to teda zrekapituloval, takže ty jsi byl u kamaráda, prostě jste se pohádali s přítelkyní, takže jsi jel do klubu se uvolnit, dejme tomu. A tam se to z ničeho nic teda se jako takhle stalo, jenom kvůli tomu, že působíš jako na TikToku. Jo. Potom vlastně ohledně toho útoku jste zveřejňovali nějaké jako kratší vyjádření, kde vlastně zaznělo to, že jsi měl údajně mít nějaký zlomený žebra, tuším. Jo, tak jako vyvázal jsem díky tomu všemu jenom, že mám občas problém se spaním. A prostě ještě žebra mám nářeny. Takže původně to mělo být jako, že máš podezření na zlomený žebra. Jo. Tuším, že tam bylo i právě krvácení do mozku, ale to se nakonec vyloučilo. Jako krvácení do mozku, tam bylo jenom oko, ne dovnitř, takže... Nicméně, tak to znamená, že to napadení muselo být poměrně jako brutální. No. Že to nebylo jako, že dejme tomu nějaká facka prostě. No, jak tvrdil ten sekuriťák, tak to tak nebylo jako. No a prostě tady Denis obvolal všechny ty kluky, no a ti řekli, že to jako viděli, že to nebyla facka, ale že to byl granát. Nicméně v tom klubu určitě museli být ten moment asi další lidi. Ty se tě jako nezastali nebo? Všichni utekli v ten den, jak to viděli, jak mě tam mlátí, jak utekli z toho klubu, všichni ven. Zůstalo jenom třeba 10 lidí. A nikdo se jako nezastal? Jako potom se ptali, jestli jsem v pohodě a tak, a já jsem říkal, jo, úplně v pohodě. A pak jsem odcházel na nádraží, že jedu za Denisem do Teplice ráno a prostě už jsem cítil motání hlavy a prostě ty věci, říkám, ty věděl, to bude jenom kocovi, na to vyspím. No. A pak jsem šel spát okolo 7:30 a prostě Denis mě budil okolo 1, že co se stalo a jestli jsem v pohodě. A já jsem řekl, že se nechci vyjadřovat a že je mi blbě. No a pak jsem se podíval na ruku, tady jsem to měl úplně fialový, jak kdyby od krve. Říkám, to vypadá jako krev a furt jsem to chtěl jako zatřít. Takže jsi nepamatoval v ten moment, že jsi se v noci popral, nebo? Jakoby, že jsem byl napadnutý, jsem nějak nevěděl. No a pak, no a nakonec ta daná osoba, jako Denis mě odvezl do špitalu, pak se ho zval, jakoby sponzor, ten Manuel, takže tomu tež hodně teďka. A sponzor z jakého důvodu? Teďka se nejsem jistá, protože to ještě nepadlo tady teďka to slovo. Jako tak pomohl mi hodně.
Jako s tou léčbou potom, nebo jak myslíš? Jakoby finančně na ty právníky a ty to jsme věci. Se teda právě dostali k tomu, že teda nakonec tady ta bitka skončila na policii vlastně. Jo. A jak to dopadlo? Už padl nějaký verdikt? Nebo? Zatím je to šetření policie a rozhoduje se. A vyjádřil se k tomu ten muž, který tě napadl? On už je ve vazbě, takže... A ve vazbě... Jakoby on už měl nástup testů. On mě napadl v neděli a v pondělí měl nástup testů. Za něco jiného. Jo. Na 5 let. Takže on už sedí. Takže jsi nebyl pravděpodobně první člověk, který ho napadl, jestli chápu dobře, nebo... Přesně tak a prostě teďka už sedí na 5 let, takže plus mu dají ještě něco navíc za mě. Ok, takže jsi vlastně pohoršil a... Protože my, když jsme ohledně tady té události společně dělali ten rozhovor, tak ty jsi říkal, že právě pravděpodobně si na tobě vybil tu zlost, protože ho čekal vlastně, měl poslední víkend na svobodě a od pondělí ho právě čekal nástup trestu, takže si na tobě, dejme tomu, vybil tu zlost. Přesně tak. A prostě jsem aj říkal na policii, že budu chtít finanční odškodnění. Mm-hmm. Prostě... A zatím je to teda ve fázi jaký, jako už... V řešení. Policie rozhodujou. Okay. A bylo to poprvé, co tě takhle někdo jakoby přímo napadl kvůli... Nebo nejenom kvůli, myslím, tvým působení, jako ale... Jako byl to první člověk. Protože kdo tě sleduje, tak ví, že na párty chodíš často. No, chodil jsem. Už nechodíš? Málo teď. Co se změnilo? Jako tak... Tady ten... Manuel z toho taktiku z Betu, tak poletíme v lednu do Dubaje. Mm-hmm. A jak jsem dostal těch 60 tisíc, tak můj cíl byl udělat 500 tisíc jako na Dubaj. A teďka jsem odhadem 330 tisíc v plusu. Takže se ti daří. A jako daří se, no. Když už jsme teda u toho daření, daří se ti i v tvý tvorbě, pořád seš vidět? Máš nějaký jako plány, jako třeba plánuješ nějaký jako projekt nebo setkání s fanouškama, něco takového? Teďka uvažuju dát jakoby fanouškovský srazy v Berouně, ale nevím kdy. Ale je to v plánu, minimálně. Je to v plánu, akorát jsem časově zaneprázněný, takže taky málo jsem na Instagramu a prostě málo jim odpovídám. Ale třeba já neodpovím, dejme tomu, 4 hodiny, já tam mám 12 zpráv. Mhm. Jsi žádanej. Jako je to masakr. Někdy. Patriku, ty jsi se mimo jiné objevil jako účastník Clash of the Stars. Ty jsi byl aktérem a vlastně vítězem té legendární polštářové bitvy. Jako bylo to takový... Dejme tomu zkušební a prostě podařilo se to, co jsem chtěl zkusit. Objasníš lidem, jak vlastně funguje polštářová bitva, protože není to úplně klasická disciplína. Jako hodně tam je hlavní mít kondičku a udychat to. Což já už jsem jakoby v druhém kole cítil, že už prostě to chci ukončit. Ale prostě... Furt druhé kolo se držel. Ale až třetí před koncem asi, nevím kolik zbývalo, tak se vzdal, protože jsem ho nechal vydýchat. Ano, ta polštářová bitva, to je vlastně trend, který třeba v zahraničí je poměrně běžný, tam to není úplně jako ojedinělý. Tady to bylo vlastně poprvé v Česku. Poprvé, no. Jak to teda funguje? To jsou normálně 3 kola po 3 minutách, nebo jak to jenom? 3 kola po 3 minutách. Dobrá, a počítá se prostě každý úder polštářem na body? Nebo? No, do hlavy. OK. Já jsem tehdy dělala rozhovor právě s jedním z promotérů, s Tomášem Lesym. A on říkal, že i polštářová bitva může skončit KO, což si málo kdo jako dovede představit, že prostě fakt je to reálný. Jako já si mám to KOčko dokázal, no, technické. Kdybych ho nenechal vydychat a furt jel do něho,
Tak jako on se vypne, no. A jak probíhá jako příprava na polštářovou bitvu? Jak jsi jako trénoval? Jako mlátil jsi se někde s klukama polštářema nebo? Jako to taky. Aha. Jsme trénovali doma, ale hlavně jsem chodil tu kondici trénovat. Uh-huh. Prostě posilovat. Jak vlastně vznikl ten nápad? Za tebou přišli promotéři a už měli tu myšlenku na tu polštářovou bitvu, nebo jste to potom nějak dali dohromady, že... No původně já jsem chtěl zkusit normální zápas, uh-huh, jako MMA s tím krylem. Uh-huh. Že prostě máme mezi sebou ten beef, uh-huh, nebo jak se to říká. A že prostě chci zasekat a ponížit. Uh-huh. A prostě... se mi to podařilo, no. Takže... akorát potom přišel Lesy s návrhem, že o, Patryku, nemusíte dávat MMA, co kdybyste to zkusili v polštářové bitvě? A já, jo, pojďme do toho prostě. Uh-huh. Takže soupeře jsi vlastně vybral sám, nebo ti byl přidělen nakonec? Že ty jsi říkal, že jsi vzpomněl nějaký býv? Já jsem ho měl už vyhrocený hod dřív, no. Uh-huh. Prozradíš nějaký pozadí toho vašeho sporu? Proč? Jedna a ta stejná holka, no. Kvůli holce spor. Mm. No nakonec si vyhrál si i tu holku. Ta holka se nakonec k němu vrátila, takže mě to nesere. Takže vlastně vítězové jste byli, dejme tomu, oba. No. Už na těch tiskových konferencích si často právě o holkách mluvil. No. Teďka si teda sdělil, že, nebo před malou chvílí, že už přítelkyni nemáš. No. Ale jak ty se vlastně seznamuješ? Protože na těch tiskových konferencích tam občas padlo nějaké slovo o tom, ukazoval jsi své nějaké balící praktiky, tak... Prostě většinou někde zajdem, uh-huh, prostě popovídáme si, vyslechnu, co jí zatěžuje u toho. Takže jsi spíš romantik. Prostě zajímá mě, jak to má doma, jestli třeba mě představí doma a její táta mi řekne, ty vole, já ho zabiju, jestli tě zničí, nebo jestli tě položí. Jako se mi přihodil pár holek, tohle to, no. Stalo se tě to teda už? Že by ti jako zavrhl táta tý holčiny? Jako jednou jsem chodil s jednou, tam na Ostravsku a prostě její táta. Já si ho půjčím na chvíli do sklepa, jo. A teď mi říká, jestli mojí holčičce zlomíš srdce, tak tě odtud prásknu a já. A já jenom bez slov, že přišel jsem nahoru, ona, co, v pohodě, a já. Jo, úplně v pohodě, jo. No, úplně vyklepanej, ona, co jsi mu udělal, a já. A on, víš, jenom jsem mu řekl, že jestli ti zlomí srdce, takže ho odtud bouchnu. Jako seš naživu, tak asi si nezlobil srdíčko. Jako... spíš ona, no, to posrala. Takže nějak její táta to pochopil. Takže všechno vlastně ale v pořádku. Jako ona ujítla v tom klubu, takže já jsem ji poslal kvůli tomu do háje a napsal jsem to i v ten den jejímu tátovi. Že ji pošlu do háje. A on napsal, co se stalo, říkám, jestli to chceš vědět, tak přijď do Karoliny a řeknu ti to. Mm-hmm. Ujídla. A dorazil? Dorazil. Jaká byla jeho reakce na to, že vlastně nakonec ho teda zklamala, nebo potažmo tebe, jeho dcera a ne ty? No, hodně zuřivý pohled. Mm-hmm. Jako nebyl rád. Mm-hmm. Upřímně. Nicméně teda, to se nepovedlo, je to život asi. No. Teďka seš single, ale seš spíš jako na vztahy, nebo hledáš takový ty úlety? Co preferuješ? Jsem měl vztah 3 týdny a jak jsem to musel ukončit, prostě něco mi v tom vztahu neklapalo, no. A co byl tvůj nejdelší vztah, když ne teda 3 týdny? To byl takový na rozjezd, nepovedlo se? Jako nejdelší vztah byl asi 4 roky. Uh-huh. Předtím. Takže ne úlety, ale když se povede, tak hledáš spíš dlouhodobější známost. Ale jako v těch klubech to nejde, no.
tam jsou ty holky na ty úlety a prostě takové věci. A jak se teda seznamáš, když ne v klubech, tak prostě na, oslovil jsi, nebo jinak, oslovil jsi někdy holku na ulici, že by se ti prostě, že by si viděl fakt pěknou holku, která by se ti líbila? Ještě zatím ne, ale chci udělat sociální experiment. Jo, takže to je jedna z těch dalších věcí do budoucna, jo, jo. Co? Jako mám v plánu si vyhlídnout holku a prostě udělat video na YouTube. Mm-hmm. A prostě, jestli vyjde nebo nevyjde, prostě takový ten experiment. Jaký je teda tvoj typ holky vlastně? Já převážně mám rád blondýny a takové ty typy. Rozumím. Dobrá, tak já ti budu držet palce a ať se ti to podaří, ať už experiment anebo další vztah. Patriku, ty sám si vlastně v minulosti před pár měsíci byl v hledáčku policie, která po tobě vyhlásila pátrání. Objasníš, co se tehdy stalo? Tak já jsem nějak zapomněl na dopisy od soudu si přebrat. Takže to by chodili nějaký upomínky domů, no, no. Ty jsi to nepřečetl, no. Někam jsi se nedostavil, dejme tomu, předpokládám. No prostě jsem nevybral papíry od soudu a takové ty věci, takže... Kvůli tomu? Soud, okresní soud, Frýdek Místek, dal jakoby podcast na pátrání. Kvůli tomu a já jsem to zjistil třeba tady u toho Denise, u toho kamaráda a prostě jsem si říkal, aha, tak teďka musíme udělat kauzu nějakou, že? Aha. Tak jsme udělali jako kauzu a prostě to vyšlo. A kauzu, myslíš ten automobil, protože údajně tě hledali kvůli tomu, že jsi měl odcizit něčí automobil. Jo, jo. Tak to bylo ono. No. Takže to bylo vlastně jako naplánovaný celý, že to nebyla pravda, ale vymysleli jste si to v podstatě, abyste to jako... Jako jsem s kámošem prostě domluvil, že jakože mu vemu auto a prostě odjedu s tím. Takže vlastně nebyla pravda to, že si ten automobil ukradl, ale to jenom začaly kolovat spekulace prostě po sociálních sítích, ale nebyla to no, pravda. Přesně. Nicméně, když už jsme u toho automobilu, tak ty jsi ale údajně řídil i přes zákaz řízení. Jako, jo no. Takže v rámci té kauzy jsi se dopustil nějakého dalšího přestupku. Naštěstí, dejme bohu, že mě nechytla policie. A... ten zákaz řízení z jakého důvodu přišel? Protože jsem jezdil předtím už bez řidičáku. Takže ty jsi jezdil i přesto, že ti byl odebrán řidičský průkaz. No. A ten ti byl odebrán na základě čeho? Já jsem předtím měl hodně ty akcičky a prostě dýchanky, takže tam bylo nějaké ty zbytkáče alkoholové a prostě se to stupňovalo do bodu. Takže nějaký zbytkový alkohol, no. To. Na jak dlouho padlo ten zákaz toho řízení vlastně? Měl jsem to na rok a teďka se uvažuje, že mi to ještě prodlouží na rok a půl. Uh-huh. Takže jezdíš autobusem? Momentálně jezdím tady s tím manuálem, kam potřebuju a takže nikdy nevíte, jestli autobus bude mít 20 minut zpoždění, než se spolehnout tady na manuela, který mi pomohl. Rozumím. Internetem i kolovaly spekulace o tom, že jsi měl nějakou půlroční podmínku. V roce 2019, no. A... jsem měl podmínku za padělání a pozměnění platebních prostředků. Objasníš to jak? Co no, jsi vyváděl? Jsem třeba ještě byl na škole a prostě jsem našel odemčenou skřínku a v ní byla zaplněná bunda. Tak jsem prostě prošustil, co tam je, jestli tam nejsou cigára nebo něco. No a našel jsem tam kreditní kartu, tak jsem s ní platil. A to jsi musel vědět, že není tvoje, tak už v té momentě musel být jasný, že z toho bude nějaký problém. No já jsem si to v tu chvíli neuvědomoval až potom. Takže to, se ti to trošku jako nahromadilo, se dá říct. A
Teďka i padla řeč o tom, že ti hrozí dokonce nástup do vězení. Co se stalo? Je to teda souhra těch všech náhod dohromady, že prostě se ten spis na tebe už prodloužil, tak... No spíš bych řekl, že prostě čekala policie, až se to nashromáždí. A stalo se? Jak to teďka teda vypadá? No tak teďka se čeká na vyjádření soudu ve Frýdku místku. Protože i na internetu hodně rezonoval hashtag Free Koleso. Jo. To je na základě teda tej skutečnosti. Jo. Co na to vlastně říká rodina nebo přátelé? Nesnažej se tě trošku skrotit, když vidějí, že jsi takovej bouřlivák, tak... Jako tak snaží se o tom právě taťka. Jako už se aj ozval po dlouhé době, takže jsem čučel, no. Já jsem jako ležel u toho Manuela na bytě a říkám, ty Beďo, neznám nic čistu. A pak jsem si uvědomil, aha, že to číslo znám údajně. A říkám, no, dobrý, tak já mu to mám vzít, nemám, teď jsem byl nervózní, co mi řekne, že? A on, o, Paťa, z tebe jednou někdo zabije kvůli tomu TikToku. Říkám, ne, neboj se. No potom teda bohužel došlo k napadení, takže sice byl daleko tak od pravdy, ale přece jenom na základě toho tvýho působení. Jako mohl mě zabít, kdybych nejel v ten den do špitalu. Ty jsi říkal, že se ti taťka ozval po delší době, takže nejste úplně v kontaktu? Jestli můžeme zabrousit tomuhle tématu? No, nejsme moc. A je to kvůli čemu? To prozradíš, nebo? Jakoby tak z dětství už, to je nějak složitý. Patriku, tak na závěr. Ty jsi prozradil, že nějaký plány do budoucna jsou, ale uvidí tě fanoušci ještě v Clash of the Stars? Uviděl mě teďka na čtyřce Clash of Stars s Hubč Matoušem. To je tak influencer? To je ten zpěvák Matouš Kaluba. Teďka měl zápas vlastně na Clash of the Stars 3, už mi to došlo. S Matoušem. Teda Matouš měl s Max Greenem. A prostě jsem si řekl, proč to neskusit? Jako normálně. Takže už bude normální zápas v MMA? Nebo? Jo. Clash of the Stars 4 bude pravděpodobně zanedlouho, už trénuješ? Už to domlouvám a prostě budu chodit, no. Takže kvůli tomu si možná omezil ten tvůj noční život, dá se to tak říct? Dá se to říct, že jsem hodně přestal pít alkohol a prostě takové věci. Prostě aj my tady Manuel z Taktikosu jakoby sehnal soukromého psychiatra, co mi pomáhá se o to držet dál. Když už jsme u toho psychiatra, máš třeba jako nějaký ADHD nebo něco, což by třeba mohlo ovlivnit to tvoje častý jako ty problémy a tak? Jako mám z dětství jako mentální retardaci z ADHD. No. Mě to právě napadlo, že vlastně by to mohlo být v souvislosti s tím. Takže i stej s tím třeba budeš řešit u toho psychiatra, ať že všechno vlastně dáte dokupy. Jako teďka mi pomáhá se držet do alkoholu a takových věcí, no, ten soukromej. Když se vrátíme k tomu Clash of the Stars, prozradíš jenom, proč zrovna tady ten Matouš? Je tam taky nějaký spor mezi váma, nebo prostě... No, nevím se mi, jak se chová ke svojí pěstounce. Jak ji vždycky vypíšuje na streamu a prostě takové věci. Takže vlastně nějaký uměle poměrně vytvořený spor, že nemáte mezi sebou vy dva něco, ale nezdá se ti prostě jeho vystupování no, a chování. No přesně tak. Takže se to rozklíčuje brzy v kleci. Je ještě někdo na české scéně, s kým by si se třeba do budoucna chtěl utkat? Ještě bych chtěl zkusit 2 na 2. A to bych šel já a Buky. Třeba tam ty dva, co se minule vymluvili, tak měli jít s tím Dáňou. 2 na 1.
Takže plány teda. Jako jsou. A ještě Clash of Stars uvažuje vykoupit Lukáše Kryla z vězení. Mm-hmm. Že bychom si to dali ve šestce. Když jsme u toho Kryla teda, protože to je tvůj předchozí soupeř, on skončil ve vězení. No, no, no. Nakonec, ale jaký byly vaše vztahy po tom, co jste měli ten zápas? Po zápase se to hodně sklidilo. Mm-hmm. Zažili jsme byt. Prostě jsem mu napsal, kam ty hele, kámo, pojďme zakopat sekíru. I když vím, že ještě se utkáme kvůli něčemu, ale prostě pojďme teď to zakopat a pojďme se normálně prostě kamarádi. Mm-hmm. A prostě vzniklo to, že jsme byli v pohodě a jednoho dne jsem ho potkal právě na prseku. Mm-hmm. A přímo s tou stejnou holkou říkám, no nazdar, ona, čau. A já, už zase spolu, jo, vy dva. Mm-hmm. Ona, jako jo, no. Říkám, si mi to ani nenapsala. Teď tak ty máš tež fudy na Instagram a tak, říkám, to není pravda. Já mám jeden ten hlavní, co mi ukradují a teďka mám svůj ze 14 něco. Mm-hmm. Takže pořád jsi tam měl v učení nějaký třeba city, že jsi chtěl, jako, ať se ti k tomu jako vyjádří, nebo... Jako chtěl jsem slyšet důvod, uh-huh. Ale prostě teď vím, že Lukáši poslal zase do prdele, takže nevím. Vrátil by se k ní? Jako nevím, no. Uh-huh. Je to takový hodně složitý teď. Dobrá, tak já ti budu držet palce, ať ti všechno hezky dopadne a děkuji ti za dnešní rozhovor. Jo, není zač.